Očko Music Club se přestěhoval ale jen na jeden večer, tak se nebojte. A to na Malorku, konkrétně do vyhlášeného klubu BCM. No a my se teď podíváme, jak tam ta Očko party probíhala. BCM Planet Dance je jeden z největších klubů v Evropě a jen za poslední sezonu zde vystoupily takové hvězdy jako David Guetta, Calvin Harris, Tinie Tempah a spousta dalších. Letos se zde poprvé konala i pořádně rozjetá Očko party. Během večera se za mixpultem vystřídalo hned několik DJů. DJ Doxy z Velké Británie nám vysvětlil, proč jsou parties na Malorce ty nejlepší. They're on holiday, there's a bit of sun, there's a bit of beaches, there's girls topless, there's a lot of alcohol and people have a good time. A co dalšího nám prozradil? I played with David Guetta 2 times. And when you play with somebody like him, like the huge star, now he's like the biggest, do you get a little bit nervous or? All the time. Yeah, of course you do, you know, it's He's number one without a difference, and he's very, very good. He's a showman, he's very technical. Also for my set it changes because all the summer tracks like Sexy Bitch, all of his tracks I can't play. I've got no songs to play, so I'm like, what do I play? Italský DJ Marco Cascale, který už několikrát hrál v pražském Očko Music Clubu, toho sice moc neřekl, ale za to nám zaspíval a málem snědl mikrofon. Con te partirò, Marco Casale versus Gianluca Motta featuring Bocelli. Con te partirò, con te partirò. In March, April and May I will be there in Očko Club. Yeah, I'm waiting for us in the Očko Club. I'm waiting for you. A DJ Faith, kterého jsme si na Malorku přivezli z pražského Očko Music Clubu, Očko party uzavíral. Jak se ti hrálo takhle do 5 do rána? Super. Je lepší večírek zahajovat nebo ukončovat? Nejhorší je střed. Střed je vždycky takový, že to musíš jako udělat opravdu party, tak to je nejtěžší. Kromě našlápnutých DJ setů a skvělé světelné show se návštěvníci Očko party mohli kochat i pohledem na krásné tanečnice. Mezi ty nejhezčí patřily holky z Česka a ze Slovenska. Jak jste se sem dostali? No já už tancujem na Malorke 4. rok a sem jsem se dostala přes kamarádku jednu. Já jsem se sem taky dostala přes kamarádku a ta kamarádka měla kamarádku, tam mi doporučila moji kamarádku, vlastně teď tady dělá šéfovou a vlastně přes ní. Tady ty kostýmy, jak se v tom tančí? Tak oblikáme se do toho asi možno takú hodinu, dokopy všetky. A v tomto vlastně nie moc až tak netancujeme, len tak pozujeme. A jaké to je být takhle vlastně jakoby v plavkách před tolika lidma? Tak třeba já, co jsem v Čechách zvyklá, tak tancuju úplně v něčem jiným, ale tady je to, ta atmosféra, ty lidi, je to prostě v něčem jiným. BCM, Malorka, je to prostě super. Akce se opravdu povedla a tak na příští léto chystáme další Očko party v zahraničí a už teď je jisté, že to bude zase pořádný mejdan. Takže až budete plánovat dovolenou, nezapomeňte si zjistit, kde to bude. Do té doby si užívejte party v našem Očko Music Clubu. I know Očko, the best club in Republic Czech.